Ahoj děti, podíváme se na stranu 58. Jednoduché konstrukce pomocí kružítka, trojuhelník. Takže konstrukce trojuhelníku, tady je nějak ten postup, postup při rýsování trojuhelníku pomocí kružítka. Tak to bych se rád podíval na video, které mi to podrobněji představí. Postup při rýsování trojuhelníku pomocí kružítka. Tak tady máme zadání. Narýsujte trojuhelník ABC, O stranách. Délka strany AB rovná se 30 mm, délka strany BC rovná se 20 mm a délka strany CA rovná se 15 mm. Přečetli jsme si zadání a pustíme se do práce. Čím začínáme? Provedeme náčrtek. Takže co je to takový náčrtek? To je načrtnutý v našem případě trojuhelník AB. C, pojmenované vrcholy, trojuhelník ABC, a k tomu připsané délky jednotlivých stran. No a já mám jasnou představu, jak by ten trojuhelník mohl vypadat. Ale je to jenom náčrtek. Narýsujte úsečku, délka úsečky AB rovná se 30 mm. Tak tím začneme. Takže úsečka AB, a to je vlastně tady ta strana toho trojuhelníku, 30 mm, to jsou A3 cm, takže máme stranu AB. A teď budeme hledat bod C. Okolo bodu A opíšeme kružnici K o poloměru 15 mm. Víme, že bod C je od bodu A vzdálen 15 mm. Musíme te, musí tedy ležet na této kružnici. Čili já hledám všechny body, které jsou od bodu A vzdáleny 15 mm a některý z nich bude hledaný bod C. Takže do kružítka 15 mm, střed kružnice v bodě A. A tady na té kružnici leží mnoho bodů, které jsou od bodu A vzdáleny 15 mm. Tak, a jdeme hledat bod C dál. Okolo bodu B opíšeme kružnici L o poloměru 20 mm. Víme, že bod C je od bodu B vzdálen 20 mm. Musí tedy ležet i na této kružnici. Takže nyní hledáme všechny body, které od bodu B jsou vzdáleny 20 mm, protože tato strana měří 20 mm. Kružítko, ano 20 mm, 2 cm a zapíchnuté do bodu B, protože z bodu B to je 20 mm k bodu C. No a všechny takové body, které jsou vzdáleny od bodu B leží na této kružnici. A tady se nám to protnulo. Bude to něco k něčemu? Nebo nebude? Tam, kde se kružnice protnuly, leží hledaný bod C. Bod je, bod je od bodu A vzdálen 15 mm. Takže ano a od bodu B 20 mm. Tady leží na té kružnici a tady také na té kružnici. Vidíme, že vznikly dva takové body C1 a C2. Spojíme je z body AB. takže bod C1, bod C2, spojíme z body AB a jeden trojuhelník a tady vlastně vznikl druhý trojuhelník. Takže máme splněno? Si myslím, že ano. Ještě malá poznámka. Když budeme rýsovat jen jeden trojuhelník, použijeme pouze části kružnic. Takže si to ještě ukážeme celé znova. Začali jsme stranou AB jako úsečkou, takže tady v našem případě to jsou 3 cm. A teďka budeme hledat bod, který je vzdálený 15 mm, ten leží na kružnici, ale použili jsme jenom část kružnice K, a tady použijeme jenom část kružnice L a jenom takovou část, aby se to protnulo. Protože to je pro nás ten bod C, který má vzdálenost od bodu A 15 mm a od bodu B 20 mm. No. A je narýsován trojuhelník ABC, pro který platí, že strana AB je dlouhá 30 mm. Tím jsme začali. Strana BC rovná se 20 mm. Tady to jsme narýsovali, tu kružnici, která má poloměr 20 mm. No a strana CA měří 15 mm, protože i tady tu vzdálenost jsme sem přenesli pomocí kružnice, která měla. 15 mm. Náročný postup. Já si myslím, že ale dalšími cvičeními si to zapamatujete a sami to dokážete.